Marie-Christine. Ještě jednou krásné odpoledne, čeká nás skladba Vám přátelé a myslím si, že si to zaspívají úplně všichni, protože to je už také součást těchto festivalů, myslím každoročně, že se vzdává hold Františku Otázkovi, kterou také zdravíme domů, protože se mimo dneska přijít, takže také i on zasluhuje tuhle tu písničku na závěr jako pozdrav k němu domů. Jožka Ištvánek. A my děkujeme moc krát, díky, taky přejeme, hodně zdravíčka. A děkujeme Václavu Jáku, Firové muzík, Veselá muzika, Žadoviáci, Stříbrňanka a Cajlané. A aby se všem muzikantům dobře odcházelo a měli dobrý rok, tak nebudou výjimečně hrát, ale do toho zahrají Žadoviáci. Z kolegiality, jak si užíváte života. Takže jde na Žadoviáci a samozřejmě všichni ostatní muzikanti mohou.